Vítejte u podcastu Forbes Ideal Place You, který tvoříme pro mladé podnikatele a podnikavce, co mají touhu změnit svět k lepšímu. Chcete být i vy součástí naší komunity inovativních podnikatelů? Navštivte www.idealplace.cz nebo nás podpořte pomocí platformy Piki. Ahoj, já jsem Káťa a vítám vás u nového podcastu. Mým dnešním hostem je hudebnice, saxofonistka a vokalistka Kateřina Janečková. Ahoj, Káťo. Ahoj, děkuji za pozvání. Taky jsme moc rádi, že nemáš nás čas. Jak se dneska máš? No, ten dnešní den je zrovna takový intenzivní, když se mě na to ptáš, a řekla bych, že vystihuje v podstatě všechny ty měsíce poslední, které se mě dějí. Je to fakt jak na horský dráze. Akorát dneska to je smrštěný do méně hodin, ale ve výsledku je to pozitivní a mám se hezky. K tomu se určitě ještě dostaneme. Já bych chtěla začít úplně od začátku, vlastně od tvý hudební kariéry, od tvý dětské kariéry, kde začínala tvoje vášeň pro hudbu. Můžeš to popsat? To mě bylo 4 roky. Hodně brzo. Mám se posunout teda ještě. Pohodě, 4 stačí. Dobře. Tak těch 4 letech asi jako většina třeba i posluchačů jsem hrála ve školce na zubcovou flétnu. Uh-huh. A myslím si, že my už tak jako v té rodině to trošku máme, že teď bych zase nejradši předběhla o pár let dopředu. Už můžeš skákat. Tak já trošku přeskočím. Tak se dostaneme z nějakého chronologického pořadí, nevadí mi to. Protože můj brácha, když byl malej, tak začal plavat a zjistil, že je v tom dobrý. Já jsem jako malá začala foukat do hudebních nástrojů a zjistila jsem, že mi to taky jde. Takže my vlastně máme asi nějaký jako dobrý plíce v té rodině a projevuje se to buď to v tom sportu nebo v tom umění. Uh-huh. Takže já opravdu v těch 4 letech, když jsem začala na zubcovou flétnu, tak pak to bylo málo, tak jsem začala na saxofon a potom i na ty další hudební nástroje a už mi to vydrželo, dá se říct, nějakýma pauzama až do teďka. Uh-huh. Ty jsi řekla množný číslo, hudební nástroje. Na co všechno hraješ? No, hrát umím na saxofon, tam bych řekla, že ano, tu hru ovládám, i když samozřejmě člověk je stále, učí se, zdokonaluje se, nikdy to není tak, jako že jsem kompletní muzikantka, ale když přede mě někdo postaví klavír, nebo mi dá do ruky kytaru, nebo příčnou flétnu, tak na to taky zahraju melodie. Mm-hmm. Ale opravdu člověk by se tomu měl věnovat víc intenzivně, aby se dokázal považovat za možná experta na ten hudební nástroj, takže... Já jsem si včera tak jako četla o tobě, co je o tobě známo na internetu, a zjistila jsem, že ty si vůbec saxofon neměla ráda. Ačkoliv teď to je tvoje hlavní parketa, kterou vlastně se věnuješ ve své kariéře. Jak je to možný? Co se tam stalo během toho života, že saxofon najednou se změnil z té nechtěné role do té hlavní? No, odkud to vzít? Je to pravda, tohle to zrovna. A ta cesta byla extrémně spletitá k tomu, abych si našla vztah k takovej vřelej, jaký teďka k tomu saxofonu mám. Ale ze začátku jsem trpěla neskutečně moc. Já jsem paralelně začínala hrát na příčnou flétnu, v době, kdy na ten saxofon. Příčná flétna mě bavila, myslím si, že mě i to šlo, vyhrávala jsem soutěže, bylo to bezvá a ten saxofon byl pro mě nepříjemný, protože pro malou holčičku v 10 letech je ten nástroj moc velký, těžký. Žužláte tam ten bambusový plátek, pořádně jako člověk neví, jak tomu má přistupovat. A navíc já jsem měla ještě učitele, byl to, a je to vlastně pořád ještě Rusák, který byl takový hodně od rány. A já jsem byla spíš taková jako lekavá a na ty hodiny jsem se chodit bála. Takže dokonce si vzpomínám, že když jsem měla zahrát nějakou písničku na saxofon, tak jsem si to nejdřív zahrála na tu příčnou flétnu a až potom na ten saxofon. Že jsem ani nedokázala vlastně si představit tu melodii, zahrát na ten nástroj, který mě teďka živí. A vlastně i ty hodiny byly takový, že jsem se na ně nepřipravovala do té zušky. A s postupem času, až po nějakých třeba 15 letech, jsem začala poslouchat jazz, začala jsem chodit na jazzové koncerty, začala jsem poslouchat deep house, to znamená hudbu, kde se ten saxofon objevuje jako solový nástroj. Mm-hmm. A začala jsem k tomu trošku víc přičichávat, až jsem se dostala do stádia, kdy jsem hledala něco, čemu bych mohla propůjčit tu svoji vášeň. A protože byla zrovna doba covidová, tak jsem spod postele vytáhla ten zaprášený saxofon a začala na něj cvičit. A díky té motivaci
a lásce k hudbě, kterou jsem tu dobu poslouchala, kterou teďka právě hraju, tak jsem se naučila na ten saxofon hrát v té podobě, kterou třeba teďka ovládám postupně. Krásný příběh. Ačkoliv jsi teda byla vlastně do hudby zapálená od malička, nebyla jsi nakonec cestu konzervatoře, ale tradičního vzdělávání. Proč? Já závidím všem, kteří v tom věku, co jsem byla já, když jsem šla na vysokou školu, věděli, co se sebou mají dělat. Já jsem to v tu dobu nevěděla. Jediný, co jsem v tu chvíli měla kolem sebe za vzor, tak to bylo opravdu vystudovat vysokou školu, založit rodinu. V tu dobu jsem měla svoji lásku a rozhodla jsem se podřídit prostě všechno jí, vzhledem k tomu, že sama jsem žádnou tu vášeň extra neměla. OK, hudba mě bavila, ale pro mě konzervatoř byla synonymem. Učím na základní umělecké škole, případně hraju někde v orchestru, ale to je všechno. A neviděla jsem za roh, neměla jsem ani kolem sebe nikoho, kdo by tu konzervatoř vystudovanou měl, abych se mohla inspirovat a vědět, že můžu dosáhnout úplně jiných věcí, o kterých se mě ani nesnělo. Ale asi zásadní pro mě je, já jsem si hodně vyčítala, že jsem na tu konzervatoř nešla. A to z toho důvodu, že pro mě teď v tomhle tom věku já vnímám školu jako místo, kde jsou kolem vás lidi, kteří vás inspirují. A bohužel já na té věžce jsem to neměla, studovala jsem předškolní a mimoškolní pedagogiku, což je úplně opravdu mimo můj nějaký záběr, který mám. A tam jsou holky, které mají jiné priority v životě a já jsem se tam totálně ztratila, úplně. Takže jsem studovala bakaláře, pak magistra a půl roku před dokončením jsem najednou stála prostě na místě, všechno mi došlo a říkám, co to sakra dělám se svým životem, musím fakt hezky rychle přijít na to, co teda od života chci a tu cestu následovat. A ne se tam prostě koupat jako v nějakých... Nemyslím, to jako za mě to dalo taky hodně učit ve školce děti. Ano. A sama se díky tomu v sobě udržuju to dítě a chci si ho v sobě udržovat navždycky. Myslím si, že to je důležitá součást mě a že by to tam nebylo takhle intenzivní. Na druhou stranu... ale jo, beru to tak, že prostě všechno... Zlý je k něčemu dobrý. On je to jako obecně hodně brzo, vybírat si prostě svůj záměr životní, že už na tu střední nebo vysokou školu. Takže určitě nevím, jestli sama, když se to takhle jako stalo, že se vlastně našla tu vášeň až třeba, nebo uvědomila se to uvědomění té cesty až potom vystudování. Nikdo to nenajde nikdy, přesně, někdo to najde, já nevím, ve 40, v 50. Já jsem vděčná, že se mi to stalo v těch 30 letech. Ještě je to brzo, je to dobrý. Jo. Ale myslím si, že právě lidi v tom věku, kdy se rozhodují třeba jít na střední vysokou školu, by měli mít víc možností právě vyhledávat ty inspirativní lidi kolem sebe. Ty možnosti třeba už konečně jsou, třeba i díky tady tomu podcastu si myslím, ale v té době já jsem ty možnosti bohužel neviděla. No. Ty jsi paradoxně řekla, že bys nechtěla hrát s žádným orchestru, ale v jednom si působila docela dlouho. Tak jak ses tam dostala a vlastně asi se tě to tam líbilo, pokud jsi zůstala tak dlouho? No, Police Symphony Orchestra totiž není jen tak ledajaký orchestr. Tam je to hodně o té radosti z hudby. To je super. Myslím si, že to je opravdu primární záměr celého toho orchestru, nejenom interně mezi těmi hráči, ale i potom mezi těmi posluchači. Do Police Symphony Orchestra se chodila 12 let. Zavolala mi Péťa Soukupová, zakladatelka, a opravdu jsem byla od samého začátku, od první zkoušky u toho. A zažila jsem tam neuvěřitelné věci. A vlastně i Police Symphony Orchestra mi ukázala právě tu stránku hudby, kdy člověk, OK, prostě snažíš se předvíst úplně ten nejlepší výkon, jaký v sobě máš, ale nemusí to být vlastně postavený jenom na tom. Můžeš taky tím ukázat, jak to prožíváš, nějaké svoje emoce. Myslím si, že právě ty emoce jsou na tom důležitý. A proto třeba i ten orchestr má takový úspěch, protože ty emoce jsou přece jenom pro posluchače čitelnější, než když jdete potom do Rudolfína a sice je to nádherná hudba, je to super, ale je to kolikrát moc složitý pro hráče, který, nebo třeba pro člověka, který vůbec ani na hudební nástroj nehraje. Jasně. Takže je to zase způsob, jak předávat tu hudbu širší veřejnosti a to je v podstatě i to, co se snažím já. To je úplně nádherná myšlenka. A
Vraťme se ještě kousek teda po té vysoké škole. Ty jsi začala pracovat v marketingu, pokud si nemýlím. Mm-hmm. A tam si i několik let vydržela. Co ti to dalo do života? A jestli s tím ještě nějak vlastně pracuješ i teďko, vzhledem k tomu, že jsi hudebník a musíš si nějak vlastně sebe promovat, aby jsi měla další zakázky? Jo, jo. No, jako v podstatě většina zásadních rozhodnutí v mém životě, tak i ten online marketing byl ovlivněný právě tou láskou. Uh-huh. Protože když člověk neví, co sám se sebou, tak hledá vždycky ten maják v tom svém okolí. A pro mě ta inspirace vždycky byl ten můj partner. Uh-huh. A tady v tom případě přesně jsem měla partnera, který se věnoval online marketingu, byl v tom dobrý a řekl mi, tak OK, pokud nejseš spokojená jako paní učitelka, tak pojď zkusit ten online marketing. A mně se to líbilo, protože jsem mohla dělat tuto práci odkudkoliv na světě. Takže jsem do toho poměrně rychle spadla a začala jsem opravdu pracovat pro jeden startup. Mm-hmm. Dřív v Brně, potom v Praze. Začal se mi v tom dařit, což jsem byla ráda, protože mm-hmm. mám ráda lidi, ráda komunikuju a měla jsem proto takový ten zápal. Mm-hmm. Takže si troufám říct, že jsem i tam dosáhla takových jako milníků, o kterých taky se mě třeba ani nesnilo. A teď zpětně si říkám, že to je vlastně fascinující, že jsem vydržela nějakých 7 let třeba se tomu online marketingu věnovat a přednášela jsem v Google a tak dále. Ale člověk se může snažit, nebo takhle, vezmu to z jiné stránky. Já se vždycky snažím v tom životě hledat různé role, které můžu jako si zkusit zahrát. Mm-hmm. Pro mě je život jako hra. A snažím se k tomu tak přistupovat a hledat ty možnosti, zkoušet, co všechno je v životě možný, dostávat se do různých sociálních skupin a třeba i přesně zkoušet ty práce různý. A je to jako neuvěřitelný zážitek, když vlastně stejná osoba, která chodila do školky učit 3leté děti, pak jde do Google prostě v tom sáčku v angličtině tam přednášet, že? Ale jde to. A to pro mě bylo fascinující a moc mě to bavilo. Právě tahle ta role, ale nebyla to moje autenticita, ke který jsem si pořád v tom svém životě hledala cestu. Hmm. Nedokázala jsem najít způsob, jak se k sobě dostat. Prostě to nešlo. A konečně tu cestu jsem teda našla až opravdu, když jsem začala cestovat. A když jsem podnikla svoji první cestu na jiný světa díl, do Asie. Hmm. A já jsem nikdy, mě ani jako nenapadlo, že cestovatelské možnosti, nikdy jsem se o to nezajímala. Vždycky jsem zase, neměla jsem to inspirace kolem sebe. Jasně, chápu. Jo, takže mi prostě, dobrý, já jsem z Náchoda, takže do Polska, pak třeba k moři v létě, ale to, že fascinují mě lidi, kteří teďka třeba v těch 15 i třeba ve 20 letech letějí sami, já nevím, do Mexika a tak dále, to je něco neuvěřitelného a vždycky si říkám, kež bych taky tak měla v tu dobu, ale všechno má svůj čas. Opravdu jo. To jsem úplně vzala slova z pusy, protože přesně všechno má svůj čas a vidět, že tam máš hodně zkušeností, které zase jiný lidi určitě jako chtějí a pracují na nich a ty si vlastně jako měla během toho svého života taky jako dost krásně zažitý. Já jsem se ještě ptala na ty zkušenosti. Byli jsme u toho hraní, nevadí mi to. K tomu jsem se chtěla dostat, že vlastně ty máš svůj Instagram a tam se snažíš pomáhat dalším hudebníkům s tom, jak si vlastně jako odpromovat. Je to teda linka od toho marketingu, jde tam furt jako dál, nebo to je už zase trošku jako jiná iniciativa? Určitě to s tím souvisí, protože, jak jsem říkala, každá ta zkušenost je dobrá a vždycky jde jenom o to, jaký člověk potom v budoucnu využije, nebo jestli, nebo jak k tomu přistoupí. A pro mě zkušenost toho online marketingu, kdy opravdu jsme spolupracovali s největšíma českýma i zahraničníma e-shopama, takže jsem pronikla do jejich know-how, věděla jsem, jak oni, já jsem byla na pozici customer care, takže já jsem přesně věděla, jakým způsobem oni komunikují. A díky tomu já teďka opravdu, tak jak dělám ty sociální sítě, tak je to všechno nastavené organicky. To znamená, nemám žádnou placenou reklamu, ačkoliv to je právě to, čím jsem se zabývala v rámci online marketingu, té PPC reklamě. A teďka zatím cítím, že to nepotřebuju, protože zdá se mi, že vím, jakým způsobem ty diváky zaujmout, nebo někoho, kdo
by třeba mohl stát o to mě sledovat tak, aby ho to inspirovalo ve smyslu, dobrá, já jsem sice muzikantka, hraju na saxofon, třeba tady není tolik muzikantů, kteří by se chtěli vydat na tu solovou dráhu, ale tady spousta lidí, kteří podnikají a myslím si, že tam může být velká inspirace pro kohokoliv, s jakýmkoliv zbožím nebo s jakýmikoliv službami. A tak doufám, že třeba ty lidi to jako vnímají i tady z tohohle hlediska a že mě sledujou i z toho důvodu, že... Nebo takhle, dostávám signály, že se mi to daří a že to lidi mě píšou, že super, seš pro mě inspirace, dlouho jsem přemýšlela, jestli se mám vydat na to svoje podnikání, ale vidím, že ty jsi to udělala a jde to, tak já jdu do toho taky, co bys mi poradila. To je skvělý. A to mě baví, to je super. Jak jsi vlastně jako... Nebo kdy byl ten přelom, kdy jsi se rozhodla, že marketingu bylo dost a teď je ten čas na jako věnovat se té hudbě. Ty jsi říkala, že jsi hodně dlouho hledala cestu k sama sobě. Jak jsi hledala? Bylo to proces jógy nebo toho cestování? Kdy přišel ten obrovský zlom, že jsi řekla, teď jsem prozřela, aha moment, tady je a jdu si prostě za tím. No ten aha moment tam byl. Vybavuju si i konkrétní situace, kdy se to stalo. Povídej. No ten první, ten nesouvisel úplně tak jako s tím saxofonem vyloženě, ale souvisel s tím uměním. A bylo to ve Vietnamu, v Halong Bay, když jsem seděla pod stromem, četla jsem si. To je úplně umělecká teďko scenérie, ano, povídej. Fakt to tak vypadalo. A bylo to... Takhle, představte si, že během... toho rozvrhu, který teďka máte a jste zvyklí každý den nějakým způsobem fungovat a věnovat ten čas někomu nebo něčemu, kdo to od vás očekává, tak najednou tady to skončí. Vy odcestujete někam do dálky, kde se na všechno koukáte vlastně, dá se říct, trošku z vrchu. A takhle já jsem odjela od té firmy do té Asie a rozhodla jsem se, že opravdu vědomě budu pracovat na tom, abych zjistila, kým jsem a co chci dělat. Protože na začátku jsem se otevřela deník a napsala jsem si tam, OK, můj největší cíl, moje největší přání je. A já jsem seděla fakt půl hodiny nad tou stránkou a napsala jsem zjistit, jaké mám přání a cíle. Já jsem to prostě nevěděla. No a co tě tomu vedlo? Byla jsi jako nešťastná v té práci původní? Nebo se něco stalo ve tvém životě, třeba ten vztah třeba neklapnul? Nebo co tě tomu vlastně vedlo si jako zamyslet sama nad sebou? Aha. Když to tak řeknu. Jo. Myslím si, že konečně jsem kolem sebe měla lidi, kteří něco dokázali v životě. Aha. Byli v mém věku, nebo třeba ještě mladší a já jsem si řekla, tohle bych taky chtěla, ale že jo, musím vědět přesně to, co chci. Jasně. A když jako celý život, vlastně teď to nemyslím nějak zle, ale obětuješ tomu partnerovi, té lásce, tak nemyslíš úplně jako na sebe. A v tu chvíli jsem si řekla dost, prostě pojď se teďka zaměřit opravdu a obrátit se dovnitř. Já jsem vždycky byla vně, i teďka jako jsem. Mně nejvíc záleží na tom, aby lidi kolem mě se cítili dobře, aby vnímali radost. A bylo mě vlastně jedno, jestli já z toho jsem smutná, nebo jak se zrovna cítím, hlavně ať to okolí je v pořádku. No a v té Asii tam ty lidi nebyli, nebyly tam přátelé, nebyla tam rodina, nikdo. Takže já jsem začala meditovat, začala jsem sportovat, začala jsem, každý den jsem kreslila, psala jsem hudbu a dělala jsem vědomě tady tyhle ty činnosti, které po třech měsících mě opravdu dovedly k tomu, že po meditaci jsem prostě otevřela oči a říkám, co dělám? Teď já celou dobu vím, že chci dělat to umění. Dělala jsem to jako malá, každý den. Jsem se zavřela, hrála jsem na klavír, malovala jsem si. Co se mnou stalo, sakra, že sedím u počítače a nastavuju nějaký reklamy. Ani nevíš, že tam je podobný. Fakt? Jak je to jako extrémně podobný případ. Měla jsem nic podobného, no. Taky jsem se tak jako tlačila hodně do biznesu a pak jsem vlastně prozřela s tím, že se úplně zmrzla. No dobře, protože mě to, já to miluji tenhle moment. No a taky jsem prozřela s tím, že vlastně chci do toho kreativnější sektoru zpátky, kde jsem jako vlastně vyrůstala v tom. Takže to je úplně nádherný, že to takhle jako určitě má daleko víc lidí i našich posluchačů, který to takhle mají taky. Jo. No já musím říct, že před odletem do té Asie, tak jsem ještě měla pár terapií a kde mě právě ten člověk, se kterým jsem mluvila, mě řekl, dobrá, pokud se hledáte, vzpomeňte si na to, co jste dělali, že jste byla dítě. A já, jo, ale já jsem byla přece furt doma, jsem si něco kreslila, prostě furt jsem si tam hrála. Teď já jsem přece sociální člověk, já potřebuji tu společnost, furt něco předvádět. A on, a opravdu to takhle máte? Myslíte si, že opravdu jste extrovert? A v tu chvíli já, to jo.
Co když nejsem? A v tu chvíli mě došlo, já nejsem extrovert, i když se to zdá a všichni mě tak vnímají. Mm-hmm. A podle mě nikdo by jako neřekl, že jsem introvertní člověk, tak... Já taky. No, je to jako 50 na 50 tady dvě na podcastu. Pro mě, že? Jsme, no, prosím vás, vypněte to, my se tady potřeba popovídat. No, úplně tě chápu, určitě. Jako je to taková ta maska, kterou prostě máš naučenou nebo prostě nutná k té práci, k tvému životu. Ale je to vlastní. To je hodně zajímavý. Je to skvělý, takhle jsi od někoho jiného ještě. Když se vrátím k tomu Vietnamu, jak dlouho tam byla? Já teďka se máme prska smíchy, protože my jsme odjížděli s velkou grácií, že se stěhujeme na Borneo. Ano. Takže jsme se loučili srdcerivně s našimi nejmilejšími a po 4 měsících jsme se vrátili, že teda to asi nezvládneme určitě a využili jsme to spíš k tomu procestovat teda několik zemí Asie a vrátili jsme se domů k tomu, aby jsme se plnili ty svoje sny, na které jsme se díky těm cestám přišli. To je super. A to byl jaký rok? 2018. Takže chvilku potom přišel covid. Ten ty plány trošku překazil asi. Co se dělalo potom? Nebo co se dělalo v tom covidu vlastně? No, před tím covidem ještě jako pro mě bylo nejdůležitější, to je asi potřeba říct, že jsem založila neziskovku díky právě to té cesty do Asie. To jsem právě chtěla slyšet. A pak ano, a ten pak přišel covid, který vlastně nám překazil ty plány. Nicméně Ateliérov, který jsem založila po návratu z Asie, tak tam jsem si... To bylo přesně to, co jsem v tom životě potřebovala. Mm-hmm. Protože tam jsem propojila právě ten vztah k umění a lásku k lidem. A zároveň to byla taky pro mě trošku forma terapie, protože já jsem se v té Asii smiřovala s tím, že mě zemřela babička, ke které jsem měla hodně blízký vztah. A pořád jsem si říkala, tyjo, ona byla tak osamělá, proč jsem jí nevěnovala víc času a bylo to tak hezký, když jsme se spolu zpívali a tak. A pak už to bylo jenom kousíček k tomu uvědomění, kolik je na světě lidí, kteří jsou sami a nemají vůbec žádný vnoučata a nemají vůbec ani třeba tu hudbu v tom životě. Takže jsem nadchla tady tím svým nápadem i spoustu dobrovolníků kolem sebe. A nějakých 40 lidí, myslím si, nakonec ve finále, to třeba teďka v současné době, kteří s námi začali jezdit po domovech pro seniory a po nemocnicích a zpívat právě těm lidem, kteří tam jsou opuštěni. Já jsem chtěla jenom shrnout, o čem teda vlastně tenhle projekt je. Pro lidi, co to ještě neznají nebo neslyšeli o tom. Jo, jo. Ateliérov si klade za cíl pomáhat osamělým lidem. Primárně to mělo, nebo takhle, ze začátku jsme si říkali, tak osamělej se cítí člověk bez ohledu na věk a může to být v podstatě kdokoliv z nás, ale pak jsme se postupně začali zaměřovat spíš opravdu na ty seniory, protože přece jenom je jednodušší zajít přímo do toho konkrétního domova pro seniory nebo na lůžka s dlouhodobě hospitalizovanými pacienty, kde ti starší lidé jsou, než vyhledávat a vysosávat jako osamělé cítí se lidi jako v tom našem věku. Ale ono se pak ukázalo, že třeba i ty dobrovolníci, kteří se začali hlásit, tak vlastně vznikla zase ta skupina internet. No, no, no. Ale zase třeba teďka, to je zajímavý ta osamělost, co mě napadá, když o tom mluvím, protože já jsem proti ní bojovala, když jsem to Ateliérov založila, ale třeba teďka zase vnímám tu osamělost jako svého přítele. Částečně, protože jsem hodně, hodně mezi lidma teďka. A cítím, že potřebuji být občas sama. A zase cítím třeba rozdíl mezi tou samotou a osamělostí, že to je zase něco trošku jiného, ale ta samota si myslím, že je potřeba pro každého, ale nesmí být moc. Určitě. A teda vy v Ateliérov, abych to řekla správně, jste pořádali během covidu teda koncerty z balkonu, jestli se nemýlím. Bylo to v tomto movementu, nebo to bylo ještě nějaký jiný? Jo, jo. No, motivace k pořádat koncerty z balkónu během covidu vzešla spíš z toho mého cvičení na saxofon. Aha. Protože... Tak jsem se spojila úplně jinak. Ale ono to jako má tu souvislost, protože... takhle, pokud chcete něčeho v životě dosáhnout, tak je vždycky dobrý vytvářet se tam nějaký pozitivní tlak okolí. Ve smyslu, dám si tam nějaký milník, nějaký datum, do kterého prostě musím něco jako zvládnout a pak se zase od toho můžu odlepit dál. Takže pro hudebníka jsou to přesně ty koncerty. Tady zítra mám koncert, musím se naučit nějakou skladbu. A když je covid, tak ty koncerty nejsou.
Takže jako já bych se tam plácala s jednou skladbou, já nevím kolik týdnů, že jo, než bych se to naučila a říkala jsem si, takhle to nejde, musím hrát pro někoho. Vymyslela jsem teda koncerty z balkónu svého bytu v Náchodě, kam začaly chodit sousedi, no vlastně z celého města a sešli jsme se opravdu buď na tom balkóně, nebo pod balkónem, nebo u mě pod býváku. Jo, a teďka jsme tam prostě tvořili to umění, takže já jsem hrála na saxofon, pak jsem do toho zasvětila ještě právě dobrovolníky z Ateliérofu, takže jsme zpívali třeba i vánoční koledy, které se potom vysílali právě do těch domovů pro seniory a krásně se to všechno propojilo, takže já si myslím, že úplně ideální. Ten nádherný projekt, to je super. Kolik jich bylo těch koncertů? To já si myslím, že třeba 7, ale jako fakt to bylo s tím záměrem, že já potřebuju se to naučit. Zároveň ty lidi jako nebyly žádný koncerty, tak je tím potěším, ale vlastně by mě nenapadlo, že v tu chvíli mě fakt nenapadlo, že to může mít ještě tak skvělý jako ten marketingový přesah, protože ty koncerty z balkonu byl pro mě vlastně odrazový můstek pro ty koncerty, které dělám teďka. Že díky nim vlastně se o mě, a přitom to bylo strašný, jako já teďka, já to musím promazat, prostě já se to nepouštět, já jsem to ještě nepromazala, protože já jsem to neuměla, mě to prostě nešlo. Já jsem si psala na kus papíru takhle, co to je za písničku, od jakého tónu to hraju, jaký tam mám křížky Bčka, neskutečné chyby jsem tam jako sekala. Takže hraješ na vzpomínět, teda? Hraju všechno na vzpomínět. No, tak jako to by vypadalo blbě, s tím jste nějaký. Takový zvíškovský, ale to by to určitě. Aha, tak to je dost dobrý na paměť teda v tom případě, to se musíš hodně naučit a hodně jako bejt furt jako mozek trénovat, že jo, protože to no, je hodně ale ono zase ten saxofon, tam je dobrá ta paměť mechanická, vlastně, že v těch prstech se to udržuje, takže často tam automaticky už to jede, já už se přemýšlím na něčím jiným. To je ta lepší verze teda. Já zůstává jako málo kdy. Takže momentálně máš v repertoáru kolik písniček? Jo, to je dobrá otázka, to mě vlastně vůbec nenapadlo. Tím jsou to desítky, stovky, tisíce? Ne, tak já si myslím, že je třeba jako ve výsledku, si myslím, že třeba 60 písniček, se kterých čerpám, když tvořím playlist. Jo, super. A když máš takhle teda někdo se tě jako objedná, dejme tomu, tam se ještě dostaneme k tomu objednávání a dobře. Nacházení gigů, ale někam teda jdeš, tvoří si tady ty sama, anebo ti oni požádají o nějaký specifický a dají tam teda jejich písničky, jejich nějaký znělky, já nevím, co všechno možný. Ty jsi řekla slovo znělka a já zrovna včera jsem nahrávala fanfáru. A teď jsem si říkala, OK, fanfára, tak to má nějaký tatra a oni chtěli elektrický valčík od Svěráka a Ulíře. To je zajímavá volba. Víš, co to za písničku? Střídavý, střídavý, zkrátka elektrický proud. A teďka jako já tam na to jsem říkala, určitě. Jo, jo, a chtěj tam jenom ten saxofon. Takže teď stojíš v tom studiu, sluchátka, cítíš se mega cool a hraješ tam vlastně Siráka, Ulíře střídavý elektrický proud. Co to bylo za projekt, jestli to můžeš říct? Já právě dneska tam budu hrát, takže je to jako soukromý večírek jedné firmy. Dobře. Tak co zrovna se to vůbec využijí ve výsledku. Tak ale mě to zajímá. To je zajímavá volba. Jo, tak ono to bylo pro nějakou společnost, která jako bylo, že takhle. Potřebovala tam souvislost, prout, ano, přesně ano. Tak. Každopádně playlisty si většinou tvořím sama. Snažím se si dopředu vytvořit nějaký koncept toho, jak to asi může na té akci vypadat. A potom, to, když to jde, tak to přizpůsobuju na místě. Často to nejde, protože musíš ty písničky poslat produkci nebo DJovi, který ti to potom pustí, což je vlastně docela riskantní, protože nevíš, jestli ta společnost bude chtít tančit, nebo to je takový to jenom, že tam budou sedět a poslouchat. Takže je to hop nebo trop. Často proto se snažím spíš si stát za tím, abych si to mohla sama ovládat na místě a ty písničky se volit. Takže si i sama moderuješ to svý vystoupení? Dělám to moc ráda, ale jako nedostávám tolik prostoru a já to docela i chápu, protože já jsem hodně upovídaná a ráda mluvím do mikrofonu, takže pak mám tendenci jako hodně mluvit a právě i tak jako se ptát těch lidí a udělat se z toho spíš takovou talk show, ale chápu, že lidi tam jdou spíš na ten saxofon, ale na druhou stranu pořád si myslím, že obrovská součást jako toho mýho brandu je právě ta moje osobnost, že ty lidi si nevolej jako to, jasně. Že tam někdo zahraje na saxofon, ale
vybírají se člověka, který má za sebou nějaký ten příběh a hlavně třeba i tu energii. A proto si myslím, že říct tam pár slov jako je důležitý. Určitě. To, co tebe vyzařuje, je určitě jako obrovská část toho, co děláš a co jsi. Takhle teda hraješ a máš vlastně sebou teda jako přehrávač, dejme tomu přehrávač, Spotify třeba. A je to teda doprovod jako normálního vlastně jako jako karaoke. Aha, dobře, jo, to jsem právě potřeba vidět. Aha, to je super. A když jsi začínala vlastně, jak byl ten začátek těžký pro saxofonistku, pro vlastně holku hudebnice, která si doma ráda fouká? Jak to bylo těžký to přetransformovat do toho profesionálního života, té kariéry? No, já bych poradila jednu věc, udělat si doma obrovskou nástěnku a tam si napsat výrazně ten cíl, ale možná jako ty dílčí cíle asi jsou lepší, který směřují k tomu hlavnímu. Takže já doteďka mám doma uložený kus papíru, na kterém je naučit se aspoň jednu písničku pořádně. Aha, dobře. A to bylo opravdu před těma dvouma rokama, kdy já jsem nedokázala zahrát ani jednu písničku z paměti. Takhle, jakože bych si pustila hudbu a zahrála to prostě. Ne. A dlouho to tam takhle viselo na mě a koukalo to na mě vždycky, když jsem šla spát a ráno jsem se probudila a pak jsem si řekla, dobře, tak já to teda zkusím. No a pak přišla první písnička a druhá a tak dále. Ale co bych ještě třeba doporučila, tak v začátcích. Spousta z nás je hodně kritických k sobě. Já jsem taky cítila, že špatná intonace, blbě frázuju, není to perfektně zahraný, jsou tam chyby, vždycky to může být lepší. Ale myslím si, že v tu chvíli je vždycky dobrý si říct, dobrá, já se budu zlepšovat, ale pojď to teďka dát ven, ať máš to srovnání. A pokud začnu teďka to dávat ven, tak už se mě třeba někdo všimne, ty lidi nejsou třeba takový perfekcionisti, jako seš ty sám, nebudou řešit ty drobné odchylky, které ty tam vnímáš, nebo třeba i ty velké odchylky. Ty brutální chyby, které tam jsou. Ale hlavně už dáváš ven nějaký obsah a už o sobě dáváš vědět. Takže já v tu chvíli jsem musela teda to překousnout. Ano, opravdu to překousnout. A dávat ven třeba ty koncerty z balkonu, které jsou strašný, ale jako bez nich opravdu bych se na tu cestu samotnou, třeba bych nezačala ani teďka. Teďka zase vidím nějaký chyby, které jsou ale zase úplně v něčem jiným. Je to nebude perfektní, jasně. Jo. No a to je to úplně krok po kroku. Máme tady třeba nějaký začínající nebo nadšence do hudby. Ty jsi teda si dala také nástěnku, tam jsi měla kroky. První bylo teda zahrát klubu na vzpomněť, potom bylo co? Pak jsem tam měla třeba koupit si nějaký pořádný futrál na saxofon. Dobře. Protože jsem měla takový velký smradlavej, hnusně jsem mě nosil, nesnášela jsem ho. A když si tohle uvědomíš, ale to je taková jako blbost, ale mě jenom to, že jsem si koupila hezký barevný futrál na saxofon, mě to změnilo úplně vztah k tomu nástroji. Ale fakt taková hloupost, jako. Takže opravdu si sednout a říct si, co ještě jsou ty kroky, které mě brání k tomu, k čemu vlastně, co je ten můj cíl. Takže já jsem si řekla, ok, anebo jsem si to napsala, nebo jsem si to vizualizovala, vlastně všechno tohle. Představuju si, jak hraju na krásném nablštěném večírku, kde za mnou stojí DJ a jsou tam lidi, kteří přede mnou tančejí a já mám na sobě nádherný drahý šaty a teď se všema těma detailama, prostě všichni to známe, afirmace a tak dále. A do detailu jsem si to rozepsala. Dobrá, co mi chybí? Nemám ty drahý šaty. Ok, je to blbost, jakoby to mě tam asi k tomu nedostane, ale je to jedna z těch věcí. Nebo neumím se u toho tvářit. Nebo co by mě jako odlišovalo od těch jiných saxofonistů? A pak se na to kápla. Jo, to je ta autenticita právě. A to bych tam jako měla dělat tu svoji energii, kterou všichni mě vyčítají, že bych se měla uklidnit a být víc jako prosím tě, Kateřino, rozdechej to. No asi jo, tak já prostě to zkusím, já na to kašlu, já to prostě musím udělat, protože to jsem já, to je moje autentický já. No a kdo by to čekal, že opravdu teď se mě to lidi zvou kvůli tomu, že já tam skáču prostě na saxofon. Jakože mě upřednostňují před člověkem, který hraje na saxofon o 20 let po delší dobu. Jasně. Jenom kvůli tomu, že já se tam s těma lidma bavím a směju se s nima, protože jsem sama sebou. To je ale přesně ono. To je úlet. To jako je úžasný. Do teďka to vlastně nechápu. Co je tvůj cíl teda vlastně, když jsi zmiňovala ty menší dílčí? Co je teďko ten tvůj další velký cíl? Já si myslím, že mám těch cílů spíš takových jako víc... Dobrá, mám jeden velký cíl.
Žiju teďka život, který je opravdu hodně na hraně v tom stresu a v tom, že neumím pracovat právě s tou svojí energií, kterou hodně vydávám a neumím jí moc získávat zpátky. Mm-hmm. To znamená, že jsem fakt, buď to jedu na 150%, anebo jsem úplně v háji a prostě sedím, zírám jenom do blba a snažím se jako zjistit, co vůbec se svým životem. Takže můj cíl je teďka najít nějakou rovnováhu v tom trošku. Mm-hmm. A s tím vlastně souvisí potom i všechno ostatní. Já bych chtěla hrát třeba méně větších akcí, které budou i lépe placené, abych se mohla potom věnovat ale třeba těm akcím, které hrajou zadarmo pro ty neziskovky, nebo věnovat se tomu ateliérofu, kdy přináším radost lidem, kteří prostě to potřebujou, ale nedají ti za to prostě tolik Jasně. peněz, jako třeba ty firmy, které který mě zvou na ty firmní večírky, takhle bych to řekla. No. Já bych si s tebou mohla povídat asi ještě další 4 hodiny, ale netuším, na tom jsme časově. A mojí poslední otázkou, jednou z posledních, je, kde získáváš teda svoje další vlastně vystoupení, své gigy, svoje další projekty, kam bys ti někdo mohl pozvat, jestli to jsou agentury, facebookové stránky, kde? A já neskutečně ráda odpovím tady na tu otázku tím, že je to opravdu skrze doporučení. Aha. Jenom. Opravdu jenom tím, že jsem zahrála na jednom koncertě, tam byly lidi, kteří mě pozvali na další. Dokonce já jsem ani nikdy neoslovila žádnou agenturu, ale ty agentury oslovily mě, takže já sice teďka třeba spolupracuju třeba s 5-6 agenturama tady v Česku, ale a je to tak, že oni mě teda už jako dohazují některé ty akce, ale všechno to bylo opravdu na základě toho, že ty lidi mě zavolají, protože vědí, o koho se jedná. Takže pro mě je to super, že jim nemusím vysvětlovat, ale víte, že já tam nebudu jen tak stát a hrát se něco pro sebe. Jo, to je v pořádku, my víme, o koho jde. Takže to je nejlepší marketing prostě. Ano, jo. Kačí, moc děkuji za rozhovor, a ti daří. Děkuju. Doufám, že ještě někdy přijdeš, protože máme dalších tisíce témat, které jsme mohli probrat. A mě se krásně. Děkuji moc za pozvání, co vám všem moc daří. Děkujeme.